Krásný den z Vyšší odborné školy publicistiky. Vítejte u dalšího dílu Velké přestávky. Mým dnešním hostem je investigativní novinář pan Jaroslav Komenta. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste o sobě vždycky říkal, že odjakživa jste chtěl být buď fotbalový trenér nebo novinář, ale nakonec jste šel studovat pěďák. Proč ne třeba FTVS nebo žurnalistiku? Tak ono to ještě bylo vlastně v době komunismu, tohleto moje rozhodování. A pak, když jsem si uvědomil, že bych studoval žurnalistiku za komoušů a stal by se ze mě jenom nějaká mluvící hlava komunistů, tak to jsem okamžitě zavrhl. Takže jsem zkoušel jít cestou, jako že budu pracovat aspoň s dětma. Takže jsem šel na pedagogickou fakultu. A naštěstí mě zastihlo vlastně listopadová revoluce 89 na vysoké škole, takže to pak mělo obrovský jako akcelerace a hodilo mě to vlastně právě do té žurnalistiky, protože ve svém okresním městě Nymburce jsem se podílil na vzniku občanského fóra a tam jsme vydávali zpravodaje. Já jsem se stal samozvaným šéfredaktorem, takže jsme to množili prostě, jak se dalo, prostě na koleně, a to byla vlastně největší škola žurnalistiky. Přece jenom ta doba toho zlomu v 89. byla doba velkých příležitostí. Vy jste hodně psal o Mrázkovi, o Krejčířovi. Stalo se vám někdy, že byste do nějaké míry sympatizoval s člověkem, který dokázal svým způsobem vybudovat velké věci, vydělat spoustu peněz, ač nelegálně? Těm zločincům se nedá v podstatě rozumět. Já jsem shodou okolností před 14 dněma dokončil, doufám, poslední knížku o Krejčířovi, která uzavírá tu trilogii, a poslal jsem ji do tiskárny a byl jsem neskutečně šťastný, že to mám vlastně celý už z hlavy, protože jako vemte si to, třeba intenzivně 3-4 měsíce vstáváte desadenně s tím, že přemýšlíte o tom osudu, o těch lidech a o tom Krejčířovi, co vlastně všechno dělal a napáchal. A vy se mu jako a novinář snažíte rozumět, ne ho pochopit, ale snažíte se rozumět, abyste to dokázal srozumitelně nějak popsat. A tím pádem vlastně v podstatě pronikáte do toho šíleného bahna. A když jako já to připodobňuji doma, tak jakože když si nedáte to nějaký brčko, kterým můžete dejchat, tak se v tom utopíte, tak je to hrozný. Jo. Neměl jste někdy pocit, že je to zbytečné zabývat se tím takhle dopodrobna? Četl jsem, že opravdu v té době, nebo sám jste to říkal, kdy jste pracoval na Mrázkovi, na Krejčířovi, tak jste neměl žádný čas, nevídal jste rodinu. Není to ztráta toho času pro vás v momentě, kdy ani policejní složky s tím nedokázaly nic dělat? Je to vlastně o frustraci částečně samozřejmě, ale protože v konečném důsledku vždycky jako tu kauzu, kterou rozděláte, a třeba má i pozitivní efekt, že se třeba někdo chytí za nos, že ty voliči nezvolí toho člověka do těch funkcí, protože se ukázalo, že se chová nemravně a tak dále. Takže někdy to prostě vyjde. Ale pak najednou ten vývoj, pak v konečném důsledku, tak mě to samozřejmě štve, jako třeba teďko. Jako nechápu, jak lidi můžou věřit Andreji Babišovi to, že to tady s náma myslí jenom dobře. Nechápu, proč tolik lidí volí Zemana, což je ten duch ty minulosti. A to je pro mě samozřejmě ta velká frustrace, že ať to děláte, co děláte, tak stejně to pak skončí tím, že ta nějaká malá nebo částečná většina toho obyvatelstva, tak se prostě nepoučí. Prostě. Nebo je to možná, se zamýšlím tím, že samozřejmě je to o nějakým personální krizi za těch posledních 25 let, že tady nejsou vůdci političtí, kteří by prostě opravdu byli normální, brali tu práci jako, že to jsou, že slouží lidu, že ty funkce neberou jako, že to je pro ně jenom výtah k té moci. No. Odešel jste z vašeho mateřského deníku z Mladé fronty a dost, asi kvůli Andreji Babišovi tady soudím. Jo, no, tak to bylo něco, jako to bylo totální v ohrožení vlastně jakoby svobody novinářský, jako pro mě v momentě asi tak jako pár piko vteřin, když jsem se dozvěděl, že Babiš koupil Mladou frontu nebo Mafru jako takovou, no tak to, říkám, to byly piko vteřiny, to bylo jasný prostě jako to rozhodnutí odejít, protože nic jiného prostě není, žádná jiná varianta. My jsme měli jako velkou poradní místnost v Mafře a tam jsme měli veškeré ty důležité debaty a porady se šéfama, jak ty články postavíme. Tak. A vždycky jsme se tam bavili o tématech, o tom Kmotrovi, o tom zločinci, o tomhletom politikovi. A najednou v té místnosti, kde řešíte tohle, tak před váma sedí člověk, tam přišel na tu první poradu, tady vám řekne, tak já jsem váš majitel. Je v tuhle chvíli pro vás právě Andrej Babiš takovým Kmotrem jako Mrázek nebo Krejčíř?
Nechci míchat hrušky s jabkama, ale kmotr to je. Není to ten kmotr, který by byl usvědčený z těch zločinů typu jako vražd nebo násilí, jako byly ty předchozí, ale on je kmotr toho, bych řekl, druhý fáze, takový ty bílých límečků. Ale jako v podstatě nevidí, že nechce vidět, nebo nechce si to připustit, že když ovládal ty různý podniky, tak se choval v podstatě nečestně. V podstatě se choval úplně stejně, jako ty, který dneska kritizuje. S vaší práci asi souvisí i nějaké riziko. Četl jsem, že vám bývá často vyhrožováno. Jak to probíhá? To vám někdo jako napíše? Vážený pane Kmonto. Já o tom nerad mluvím. Já vždycky tuto otázku dostávám, ale ono to pak souvisí s tím, že ono nemusí jít ve své podstatě ani tak hlavně o mě, jako spíš třeba o rodinu. A když máte děti, tak se vám o tom blbec mluví, protože oni jak rostou, tak se samozřejmě o tom víc přemýšlejí a občas se i dočtou a dozvědí, co o tom říkám, takže o tom třeba i víc přemýšlejí. Ono pak dojdete k tomu, že ty lidi, kteří vás nemají rádi a nebo by vás chtěli nejradši zabít, tak a dávají vám to nějakým způsobem najevo, tak je to v podstatě ve finále o tom, že oni vás vlastně vydírají a vyhrožují a zastrašují. Protože když by vám chtěl někdo něco udělat, tak vám to nepíše do anonymního dopisu, prostě udělá to hned. Prostě to je vydírání, prostě jako setkal jsem se s tím častokrát, že to bylo kvůli nějaký konkrétní kauze. Typově prostě v největším rozkvětu kauzy Gross, tak prostě přišly nějaký dopisy a tam bylo prostě, a to byl tvůj poslední článek o Grossovi a už toho nech nebo a teď tam samozřejmě ty celou řadu prostě konkrétních detailů váděných, to nechci zveřejňovat. Takže jako je to nepříjemný pro lidskou psychiku samozřejmě, ale musíte se s tím naučit žít, to prostě jako jinak nejde. A za tuhle vytrvalost vás moc uznávám. Děkuju vám za rozhovor a mějte se hezky. Stejně tak i vy. Děkuju vám za to, že jste nás sledovali i dnes a budu se na vás těšit příště. Naschledanou.